Dnešní den je pro vás velikým, ba převlíkým svátkem slibu. Svěřujete si navzájem do svých rukou to nejdražší, co máte. Svoji lásku, svoje štěstí, svoji budoucnost. Štěstí života je a bude závislé na vašem čestném jednání, obětavosti, ale i odpuštění. Prostě jak jsem ji viděla v těch svatých šatech a jak se rozplakala, tak mě to dojelo, protože Verunka je prostě pracovitá holka, srdečná, milá a má pochopení pro druhého člověka. Když jsi se mi narodila, byl to nejkrásnější zážitek. Byla jsi moje vysněná holčička a byla jsi hodná holka od malička. Když už jste to spolu vydrželi 2550 dní do dnešního dne, tak v tom pokračujte, nenervujte se, protože když si báječnou ženskou jen báječný chlap, no tak mají báječný život plný dní bez útrap. I found that photo in the sofa, and it's from way back in 01. So I guess there's much I never told you, like who I am, who I love, where I've been and where I came from. Grew up on 913 of Blue Rock. Memories of six kids running around those halls, and out in the California sunshine. Ať jako ryzí kov je vaše láska, ať jako tvar prstenu, který je symbolem nekonečnosti, je i vaše láska nekonečná. Táží se vás, slečno nevěsto Veroniko Janušková, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným ženichem panem Vratislavem Frkem. Ano. Děkuji. Nyní se vás ptám, pane ženichu Vratislave Frku, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomnou slečnou nevěstou Veronikou Januškovou. Ano. Děkuji. Vždycky vás tady vítám, že jste přišli poblahopřát novou manželům do jejich nového života, společného. Popřejeme štěstí,
protože život nese nástrahy. Tak to zvládnou. Takže Bílý vrátíku, milá Veroniko, přeji vám do společného života hodně štěstí, protože je krásné, hodně zdraví, protože je vzácné, hodně lásky, neboť je jí málo a všechno nej, aby žít za to stálo.